Ahoj, dneska jsem narazil na článek o společnosti Keflow, která velice pěkným způsobem srovnala firemní systémy podle toho, jak jsou vyvinuté. Jestli jde o krabicové systémy, loukou technologie nebo vývoj na míru. A já jsem si říkal, že tenhle ten článek doplním o nějakou, nějaký můj pohled na tuto problematiku a třeba moje zkušenosti. A doufám, že mi to Petr Macek nebude mít za zlé. Tak jdeme na to. V podstatě rád bych schrnul výhody a nevýhody těchto z těch tří způsobů, spíše je doplnil nebo nějakým způsobem okomentoval. Krabicové systémy, pod krabicovým systémem si představte různá CRM, projektové nástroje a tak dále, jako je Reinet, Pipedrive, Freelo, Trello a tak dále. To znamená hotové krabicové systémy, které vezmete, jsou připravené na ten proces a můžete okamžitě začít pracovat. Takže výhody jsou neodiskutovatelné, v podstatě je tam velká časová úspora, a náklady na vývoj. Je to hotové, připravené, použijete to tak, jak je. Jsou okamžitě připravené k nasazení a mají hotové i integrace, protože tyhle ty systémy ví, kde mají nějaké své limity a často mají předpřipravené integrační rozhraní na nějaké navazující technologie, třeba ze CRM do projektové nástroje, jako je Freelo, Trello a tak dále a zase z těchto nástrojů dál do fakturací a tak dál. Součástí krabicových systémů je to, že se o nic nemusíte starat. Oni často sledují legislativní změny, aktualizují podvozek, zálohují a tak dále, takže vy se o nic nestaráte, jenom platíte nějaký měsíční nebo roční poplatek. Um, možná ještě u těch integrací zmíním, že integrace přes API do... Většinou snadno u systému, který jsou stavěný pro webový prohlížeče a běží v cloudu. Máme spoustu krabicových systémů, které který by nativně na počítačích a ta integrovatelnost je tam velice slabá nebo často obtížná. Ne, že by nešla, ale není to tak jednoduché, jako když jsou to ty moderní způsoby. Možná doplním ještě jednu, nebo respektive doplním nevýhody. Rozhodně omezená personalizace, tak jak tady uvádí personalizace v těch systémů, moc si toho neupravíte. Tyhle systémy jsou připravené pro masy a vaše individuální požadavky většinou nejdou řešit. Dají se zepnout jenom nějaké notifikace, visibility různých informací a tím to v podstatě jako končí. Minimální možnosti z hlediska úprav. Řeknete my jsme tohle políčko chtěli někde jinde, většinou tohle to nejde. Oni by to následně museli upravit v podstatě všem nebo oddělovat jednotlivý instance a to je technologicky jako neudržitelné. Často je tam až moc funkcí. Já se setkávám se zákazníky, které přijdou s nástroji, my se podíváme na to, jak je využívají, vlastně zjistíme, že si platí Rolls-Royce, ale vlastně by jim stačila kvalitní Škodovka, protože oni vůbec nevyužívají potenciál toho produktu. Platí, platí, velké 100 koruny, možná 1000 koruny za, za přístup jednotlivých uživatelů, ale vlastně jsou to třeba často jenom jednoduché evidence a tak dále. Takže na tohle je potřeba brát řetel, nakolik vlastně ten systém vám bude vracet zpátky tu, tu přidano hodnotu, kvůli které jste si ho pořídili. Tak, loukou, loukou technologie, určitě ode mě znáte, o, o čem to celé je, jak fungují, zase jsou dneska tady desítky, možná už stovky loukou, loukou technologií, tak bych se podíval na ty výhody, to znamená, nastaví se systém podle vašich požadavků, bez kompromisu. To znamená, většina těch systémů má tak dostupné tu upravovací vrstu, že si tam nakliká to, co vy potřebujete, Snadné přizpůsobení na ty vaše potřeby. Některé aplikace jde u nich upravit to, i to UX, to zná, jak tu aplikaci vidíte, můžete si ty prvky posouvat a tak dále, někde jste zamčeni v určitém jako rozhraní a můžete si měnit třeba jenom datové struktury. Aktualizace zálohování většinou taky řeší ty platformy v rámci toho podbosku. Nemáte tam nic, co byste nepotřebovali. Znovu použitelnost komponent, když už jednou nějaký modul se vyvine, tak ho můžete použít v dalších use casech v rámci firmy. Za mě ještě pátá možná výhoda k low platformám je, že rostou s vaším biznesem. Já si myslím, že low technologie budou nabírat na významu hlavně segmentu malých a středních firm, které dneska přechází do digitalizace, protože vám umožňují za super poměru náklady versus prostě výkon, to, co vám to vlastně přinese, řešit spoustu těch firmních procesů na jednom místě a tak, jak se mění ty situace vaší firmě, tak si ten nástroj jenom upravovat. To znamená, pro některé firmy tohle může být jenom přestupní stanice, než narostou do něčeho většího, a, ale pro někoho to může být v podstatě konečné řešení, kde bude celý, celý, svůj jakoby život. Takže ta možnost přizpůsobovat ten systém neustále na to, jak se mění ty vaše potřeby, je prostě neoddiskutovatelná. Nevýhody loukou technologie. technologií, tady budu možná malinko oponovat, zlouhavější nasazení. Já, jsem obecně, já si myslím, že jsou tady dneska loukou technologie, které mají přepřipravená krabicová řešení, to znamená jako aplikaci kterou vy použijete. To znamená vzít hotové CRM versus použít templateu na low, -key, low -key platformu na CRM, bude z hlediska nasazení úplně stejné, pokud vám to bude vyhovovat. Jo, to znamená, myslím, že ten čas může být dost podobný, kde se to bude lišit, když řeknete uh, v tom CRM v low-code low low platformě, že to potřebujete nějakým způsobem opravit změnit a tak dále. Ano, tak se prostě sahá do toho podvozku a to může chvilku trvat. Nutnost učení chvíli trvá, než se v platformách zorientujete za mě myslím, že už tohle neplatí. Uh... Dnes a denně nasazujeme krabicové systémy low-code, no technologie, dáváme to zákazníkům a vidíme, že je to v podstatě jedna ku jedné. Jestli se mají naučit ovládat krabicový systém a pochopit jeho všechny funkce versus dostat před připravenou aplikaci nad low -code, platformou, tak ta učící křivka je v podstatě úplně stejná. Tam, kde se v low -code, no platformě bude ta učící křivka prodlužovat, je pokud ten klient se chce naučit i ten podvozek té technologie a být on ten, který si tu technologii sám zpravuje. Tak tam ano, tam se to samozřejmě prodlužuje. Odpovědnou za udržbu? Ano, pokud si vyvinete na dlouhou platformu, která je třeba navázaná na legislativu, tak vy jste odpovědní za to, že ten systém poskytuje ty informace správně. Když byste šli do krabicového systému, tak tam já očekávám, že formou aktualizace, když vyjde nějaká legislativní změna, třeba v tom, jak se mají fakturovat nějaké prostě personální odměny a tak nějaké koeficienty se mění, tak um, oni to vydají formou updateu. Upozorní vás na to a od určitého termínu tohle to tam zapracují. Ale v loukou nokou technologií jste vy odpovědně za to, uh, že ten systém to dělá správně. A nebo váš dodavatel, které jste si k tomu najmuli a máte s ním takhle nastavený ten vztah. Uh, odpovědno omezené integrace za mě, ano, uh, v momentě krabicových systémů, kde mají předpřipravené ty integrace, tak uh, tam je to nediskutovatelné, že tam ta integrace bude snažší. Nicméně pokud jdete do Loconoco platform, které jsou cloudového typu, a většinou mají velice dobře zdokumentované API, mají je vystavené na Makeu, na Zapieru a tak dále. Ta integrovatelnost tam je velice snadná nebo jednoduchá. Já často i vidím to, že máme krabicové systémy a vlastně chybí API dokumentace nebo je vydáveno za API dokumentaci úplně něco jiného, ze kterého jako vývojář ani nepochopí, jak to má nebo hrozně složitě chápe, jak má vlastně ten systém integrovat. Takže myslím si, že tohle je hodně jako individuální, ale rozhodně to nejsou omezené integrace dneska. Pokud si API a má ho dobře zdokumentovaný, lze ho snadno integrovat. Závislost na platformě, no, tak to je asi úhel pohledu, protože eh, jestli mám CRM v nějakém krabicovém systému a v loukou platformě, kde je ta závislost je v podstatě úplně stejná. Ano, samozřejmě, pokud v té lokální platformě přidávám další témata, jako je projektový management, personalistika, zpráva firmního majetku, smlouvy a tak dál a tak dál, tak ano, spoustu agent mám v jedné platformě, ale super je, že za já jedny peníze mám všechno na jednom místě. Nemusím zavádět často žádné složité automatizace, protože ty automatizace se často vytváří přímo v té platformě, takže tam šetřím spoustu nákladů. V kontextu krabicových systémů, no tak budu mít jeden systém na CRM, druhý na projektový nástroj, třetí na smlouvy, čtvrtý na personalistiku, pátý na něco jiného, na fakturace. Teď máte pět nákladů na, na ty nástroje a teď si vemte, že potřebujete ty, ty procesy automatizovat mezi těmito pěti nástroji zase to jako nedáte na první dobro, musí se ty automatizace dobře promyslet, rozkreslit ty procesy, připravit ty automatizační scénáře na všechny situace, které tam můžou nastat a někdo se o to musí starat a udržovat. Takže závislost na platformě, asi se rozhodněte sami. Já myslím si, že, že už to není, jako, že to není nevýhoda loukou lokou platformem. No a vývoj na míru, ten, o tom snad ani nebudu diskutovat. Za mě ta doba je přežitá. V momentě, kdy nevyt, nemáte nějaký specifický biznis, tak podle mě nedává smysl dneska vůbec uvažovat o vývoji na míru. Pokud nejste nějaká velká firma nebo nemíříte třeba do, do toho, že budete stavět novou banku, něco fakt hodně specifického tak bych tuhle cestu úplně zavřel. Projděte si těma, třetím, těma prvníma dvěma, to zná, buď na to seženete krabicový systém, nebo se podívejte na pohodné lokální platformě a když tam nic neseženete, tak potom vývoj na míru. Ale musíte mít uh, informaci o tom, prostě bude, to, bude tam velká závislost na tom dodavateli, pokud vy na to nemáte ty lidi, kteří se o to budou starat a dají to celé dohromady. A nejde o to, to jenom vytvořit, ale dlouhodobě se o to starat, udržovat, aktualizovat a tak dále. Takže ta závislost na, tom, na té vývojářské firmě je enormní. Závislost na té technologii, ve které se to udělá, musí být dobře vybraná, aby tady s náma byla, nebo počítáme s kontinuálním vývojem a přechodami. Bude to stát hodně peněz a bude to trvat hrozně dlouho. Prostě vyvinout cokoliv na míru, vemte si to, když si dneska chcete objednat cokoliv na míru. Prostě to trvá a něco to stojí. Jo, Takže určitě tady celá řada jako výhod, nevýhod, výhod, jako máte to pro sebe, nemusíte to s nikým sdílet, nemusíte se na nic ptát a tak dále, to udělané je pro vás, ale je tam celá řada jako nevýhod. Takže zvažte si to. Dejte mi vědět do komentářů, jestli tyhle ty tři světy jste znali, já doufám, že ano, a jaký z nich preferujete, jaké s nimi máte zkušenosti a budu se těšit na, na zpětnou vazbu. Mějte se hezky, ahoj.